cvičit, stačí kousek a druhý den je to. Já jsem si myslel, že je normálně. Ale cvičte, Naopak jsem se to to přežil. tělo to chce. Mám málo tudy. A ano, to tělo chce pohybovat. Elektřina, ty To jsem nevěřil, to kosti jsem dělají nevěřil. elektřinu. Ale proto mají ty kostnice, oni na ně snad svítějí, na ty kosti. Víte to? Nebo Francie má normálně kosti po celou Francii. A kosti dávají elektřinu. Já nevím, jestli to víte, my to taky nevěděli všichni. Ale proto je potřeba cvičit, jo? Tak se vám daří, děkuji. To vám Stefan, to je hezký. se vám daří, jste zdraví. Tak jo, papa, papa. Díky. Tohle to je jak černoška, vej. To je z Lucerny. A to je Máme z Lucerny. Je opravdu, jo. No my jsme ji dostali klísku. Já jsem říkala, že vás znám. My jsme byli v Že Lucerně. jo, vy jste byli, jo. Jo, V Lucerně na těch narozeninách. A v Kolíně jsme. Jo, opravdu, jo. Tak to je V říjnu. Oni. no. jste mi tenkrát podepisovala foto. A já jsem vám řekla, že chci podepsat moje děti. Karinka, Jo, ano. Zárka, No, já si to Angeli pamatuju, a ano. budoucí vnučka. No, Vnouček. a už je. A je to vnučka. Je. A vy jste mi tenkrát řekla, že to To bude holčička na měsíc. Je, opravdu. normálně ona je Ježiš, opravdu, jo. No tak to je nádherný. A já bych chtěla Tak to je... sem, Počkejte, já to potom, To jo, je paní na. jo, Teda, ale to je úžasný. v Kolíně jste mi to řekla. Ano, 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 já si na to teď vzpomínám. Že budoucí vnouče, že jo? Děkuji.